Takže dobré poledne, vážené kolegyně, kolegové, vážení studenti. Pěkně vás tu vítám, jmenuji se Sokol a měl bych s vámi absolvovat semestrální kurz Etika a život, který dnešním dnem začínáme. Já začnu několika technickými, možná by, jo, výborně jste zavřeli, ano. Možná tamhle vzadu, kdyby někdo šel k tom vypínačům, tak by se tam nahoře dalo kolegům rozsvítit, jestli je to potřeba. Děkuju. To je ono. Děkuju. Ten kurz je tedy semestrální. To, co tady budu přednášet, je obsaženo v téhle knížce téhož autora, která se jmenuje Etika, život, instituce. Pokud byste ji používali, používejte prosím tohle druhé rozšířené vydání, ne tu starší verzi, která se jmenovala Etika a život. Kurz skončí testem, který si uděláme v poslední hodině té přednášky kurzu. Budou to otevřené otázky 5-6. A kdo se nemůže zúčastnit nebo kdo u toho testu neobstojí, tak potom bude potřeba napsat referát z téhleté knížky. Ty referáty se posílají do kolegovi Skripníkovi, do těch, jak se to jmenuje, podatelen, ano, děkuji. Tak a ještě řeknu jednu technickou poznámku, nepříjemnou. Jistě univerzitní přednášky nejsou povinné, ale jsou studenti, kteří si to vysvětlují tak, že vůbec nejsou. Takže mi řada z vás se ucházela o to, abych jim udělal dodatečný zápis nad počet. A jedna kolegyně se mě ptala, jestli nebude vadit, nebo jestli ji nebude dělat problémy docházka, neboť se chystá na půl roku do ciziny. Tak takovýhle zápis považuji mezi námi za podvod. Chtěl jsem vás moc poprosit, abyste účast na přednáškách, která, jak říkám, znovu není povinná, abyste ji brali vážně. Je to pro učitele jistě frustrující, když pak tady sedí před poloprázdným sálem. A pro studenty je to trošku náznak, že jim nejde tolik o to, aby se něco naučili, ale jenom, aby dostali kredity. A to není dobrá známka ke studiu, není dobrý motiv do studia. Takže bych poprosil, jo, ten test letos nebude, pokud vám někdo říkal, že to je snadné, po zkušenostech z loňska ty otázky v testu nebudou stejné jako loni, takže taková ta oblíbená strategie, že se najde tahák na internetu, ta by těm, kdo se o to pokusí, moc nepomůže. Takže vás prosím, abyste tu přednášku brali vážně, tak jako se ji pokusím brát vážně i já. A teď, co je vlastně naším tématem? Od Kanta se místo etika raději říká praktická filozofie, což je velmi užitečný název, který říká, že předně je to filozofická disciplína. To znamená, není závislá na nějaké určité metodě, nemusí být nutně podložena empirickými zkoumáními, čísly a tak dále. A konec konců odehrává se v oblasti porozumění, chápání. Nejde o to, abyste se naučili nějaká fakta nebo nějaké skutečnosti, i když na ty se vás také budeme ptát, ale jde o to, abyste tu věc pochopili a abyste začali o ní přemýšlet sami. To je smysl každého filozofického konání. Ne něco vám nalít do hlavy jako hotové věci, ale povzbudit vás nebo přimět k tomu, abyste přemýšleli sami.
k tomu, abyste mohli přemýšlet sami, musíte samozřejmě nejdřív něco vědět. To ku podivu je samozřejmé v takových oborech, jako je fyzika nebo medicína. Tam studenty ani nenapadne, že by mohli u zkoušky říkat to, co si myslí. Nýbrž to musí k tomu něco vědět. Ale tím, že se něco naučíte, něco dozvíte, nejste ještě zproštěni té potřeby, abyste přemýšleli sami. A k tomu je ta přednáška vlastně, jsem se pokusil tu přednášku takhle udělat, aby vás k tomu přemýšlení vedla. Totiž, tak to je filozofie, ale zároveň ta, jsme řekli, praktická filozofie. To je docela důležitá distinkce, důležitý rozdíl, protože až dosud patrně jste byli ve škole, i tak ve škole, nebo v gymnáziu, nebo jinde, jste byli zvyklí na to, že se učíte věci, které se týkají poznávání. Dozvídáte se, kde leží Benin, kolik nohou má pavouk a tak dále a tak dále. Kdy umřel Jan Lucemburský. Jo, to jsou všechno nějaká fakta, to je nějaké poznání. A ve většině toho, s čím jste se dosud setkávali, šlo právě o tohle poznávání, vědění. V praktické filozofii nejde o poznávání. Jakkoliv i to poznávání tam hraje nějakou roli, ale praktická filozofie se týká oblasti hodnocení, rozhodování a jednání. To znamená, nejde jenom o to něco vědět, to je vždycky potřeba, ale jde o to, že tady budeme mluvit o tom, kdy člověk musí hodnotit, rozhodovat se a jednat. A to je docela jiný přístup k té oblasti, než kdybychom se jenom učili, jak co bylo nebo je. Zároveň ovšem to nemůže být nějaký návod k jednání, nějaká náhrada toho rozhodování a jednání. Rozumíte, že ta oblast hodnocení, rozhodování, jednání je oblast svobodné, víceméně svobodné lidské činnosti, na kterou není návod. Jsou jakési zkušenosti, jsou jakési možnosti, je možné tu oblast si projasnit, o co se tam vlastně jedná, v čem je rozdíl a tak dále, ale není to návod k tomu, co máte udělat, když se ocnete v nějaké obtížné situaci. Samozřejmě, že tak ten kurz bychom mohli jaksi začít citátem ze Sokrata, jak jinak ve filozofii. Sokrates jednou řekl, jak máme žít. To je téma podle Sokrata dokonce celé filozofie. Jak máme žít? Nejde jenom o to, co máme vědět, co je správně, co je pravda, co není pravda, ale jde o to, jak máme žít. To je, se hezky řekne, ale co to vlastně znamená? Tak já se tuhletu slavnou okřídlenou větu pokusím vzít do slova, a budeme tedy mluvit o tom, co to je život, jak člověk žije a co to je máme. Co to znamená, že něco se má a něco se nemá. To je jádro věci v každé praktické filozofii nebo etice. To je samozřejmě, že učení a tím méně přednáška nemůže udělat z darebáku slušné lidi. Že to je evidentní, i když si to někteří představují. Já jsem před mnoha lety dostal nabídku, abych přednášel etiku na jedné dobré kanadské univerzitě, kde tu katedru sponzorovali bankéři. Poněvadž, když začaly ty maléry se nepoctivostí v bankách a auditorských firmách, tak si ti bankéři nějak tak jako si vzpomněli, že kdysi byl jakýsi Platón a ten, že snad učil lidi, jak mají žít, a mysleli si, že když zavedou kurz etiky, takže lidé přestanou krást. To tak úplně asi, to je trošku naivní představa, že
Tak to si nemyslíme, ne, že bych vás považoval za zloděje v žádném případě, ale tam, kde jak si nemůžeme, nesmíme mít k té praktické filozofii, ne, se nesmí přeceňovat, chtít od ní něco, co ona nemůže poskytnout. A přesto je, a tak tohle, že to téma je choulostivé, když někdo začne mluvit o etice, tak zejména v naší vlasti je zvykem, musíme se mu podívat na zoubek, jestli náhodou nekáže vodu a nepije víno, jak on to vlastně má a tak dále. Musíme si na něj posvítit, protože se předpokládá, že když někdo začne mluvit o etice, že tím zastírá nějakou darebnost. Tak tohle všechno víme a zařídíme se podle toho. Nicméně nějaký výklad o praktické filozofii má svoji cenu. V moderní společnosti je to tak, že když se o něčem veřejně nemluví, když to není v novinách a v televizi, tak vzniká postupně dojem, že to neexistuje. Proto všichni se musí snažit se nějak zviditelnit, protože když se nezviditelní, jako kdyby nebyli. A to se týká právě také mravnosti, morálky, etiky, jak o ní budeme v dalším mluvit. A to proto, že se o ní málo mluví. Respektive mluví se jenom v takových obecných moralizujících řečech o tom, jak a tak dále, však to všichni znáte. A vzniká dojem, že ale fakticky se dnešní společnosti mají silnou tendenci si představovat, že lidský život se řídí jenom právem a dokud mě nezavřeli, tak co mi máte co říkat? Ještě mě nezavřeli, tedy je všechno v pořádku. Ta oblast mezi tím, co je na zavření a co je slušné, ta jako kdyby neexistovala. To je vážné nebezpečí, které dneska si uvědomují všechny svobodné společnosti, které to postihuje. A ovšem to, že se o těch věcech málo mluví, je dáno také tím, že o ní mluvit neumíme. Že umíme si naříkat na to, jak je mládež zkažená a já nevím co všechno, jak jo, všichni kradou a všichni a tak dále a tak dále. Ale neumíme, protože neumíme v té oblasti rozlišovat, tak o tom neumíme také nic smysluplného říct. A to je to, o co se chci v tomto kurzu pokusit. To znamená pokusit se rozlišovat, zavést a vymezit určité pojmy, abychom si ty věci nepletli, protože o tom celku, o celé té oblasti, té, řekněme, praktické filozofie se jak si všeobecně dá říct velmi málo a spíš jenom jakési banality. Ale jakmile půjdeme trošku hlouběji a pokusíme se rozlišovat, tak uvidíte, že ta oblast je bohatá, že tam jsou různé věci, které se od sebe liší, každá z nich chce něco jiného a tak dále. A to by měl být tedy smysl toho kurzu. Měl by to být kurz o etice neboli praktické filozofii, nikoliv kurz o dějinách etického myšlení. To je důležitý rozdíl, protože ty dějiny etického myšlení se dají právě přednášet nebo popisovat tak, že se tak, jako se popisuje, co já vím, v entomologii, jako se popisují broučci. Vemou se nějací filozofové, napíchnou se na špendlíček a oni vydají hlas a řeknou nějakou moudrou větu. Tak to je jistě užitečná věc a profesionální filozof si to musí tímhletím projít, ale pro ten účel, který sledujeme, to není nezbytné. Takže my tady o té tradici etického myšlení budeme hodně mluvit, ale ne tak, že bychom stavěli vedle sebe jednotlivé filozofy. Ale pokusíme se ukázat, že ten problém, filozofický problém, filozofie je oblast, je obor,
kde se jaksi nemáte k dispozici žádné dokazovací prostředky. Nemůžete udělat pokus, něco nasypat do zkumavky a vyda, ono to opravdu vybuchne. To ve filozofii nejde a filozofie se vždycky musí jenom odvolávat na to, co vy sami víte, myslíte, zažíváte a tak dále, na vaše pochopení a váš případný i třeba souhlas. Tak proto je důležité, a o to, o co tady půjde, je vysvětlit, pokud je to tak, že něco máme a něco nemáme, v tom smyslu, řekněme, jo, ne, že to máme v kapse, ale že něco máme dělat a něco nemáme dělat. Tak odkud se tahle to rozlišení bere? Jak to, že něco máme a něco nemáme? Jak to, že něco je lepší a něco je horší? Jak to poznáme? Jak to víme? Odkud to víme? Samozřejmě, že takovýhle pokus, na takovémhle pokusu je něco jakoby neskromného a samozřejmě by měl být všude opatřen všelijakými otazníky a možná a snad a podle mého názoru a tak dále, které si z praktických důvodů ušetřím. Ale chápete, že ta skutečná situace taková je. Nicméně po tedy více než 2000 letech té západní evropské nebo euroamerické praktické filozofie je neskromné se pokoušet dělat něco jiného. Něco. Nicméně si myslím, že to, že ta dnešní situace nás k tomu nutí, a to proto, že zaprvé máme dnes k dispozici věci, které naši předchůdci neměli. Řekl bych hlavně dvě. Zaprvé máme k dispozici ten historický přehled celého toho etického myšlení. Můžeme si postavit vedle sebe různá témata, různé pokusy o řešení toho etického problému. Proč nemáme zabíjet, proč nemáme krást. Tak to je jedna věc, kterou naši předchůdci neměli. A druhá důležitá věc, kterou máme a kterou oni neměli, je současný stav vědy. Věda, ke které se za chvilinku hned dostanu, se sice sama snaží být nehodnotící. Nicméně současná věda nabízí celou řadu důležitých vědomostí, poznatků, které vrhají zajímavé světlo i na tu oblast lidského jednání, hodnocení, rozhodování. No, když Kant vydával svoji poslední knihu Antropologii, tak tu přírodovědnou část jaksi odbil dvěma větami, protože v jeho době nic zajímavého neříkala. To je dnes úplně jinak. Dnes víme o člověku a o jiných živočiších mnohem víc a umíme a můžeme se opřít o to, že tady nějaké souvislosti, spojitosti budou. Tím není řečeno, že by se jaksi etologická nebo behavioristická zkoumání mohla rovnou aplikovat na člověka. Člověk se od těch jiných živočichů samozřejmě podstatně liší. Nicméně i člověk je do jisté míry živočich. Že? I my jsme bytosti z masa a kostí, musíme jíst a tak dále. A i to, co, jak vedeme svůj život, je vledačem těm živočichům podobá. A tak je zajímavé se podívat na to, co o životě, živém, případně chování, umějí říct současné vědy. A druhá věc, proč je potřeba si na tu oblast, jak si se podívat trochu jinak, než to dělali naši předchůdci, je dána tím, že žijeme ve velmi odlišném světě. Celá ta tradice etického myšlení vychází z té příjemné a jednoduché představy, že spolu jednáme jako Petr a Pavel, nebo jako Maruška a Anička.
prostě mezi dvěma lidmi. Jo, když si vezmete takovou věc, jako je kategorický imperativ nebo zlaté pravidlo, jo, nečiň, co nechceš, aby dělali jiní tobě, tak vychází právě z té představy, že lidské jednání se odehrává mezi dvěma, řekněme, svrchovanými a autonomními subjekty. Takhle je postavena třeba ještě Kantova etika a konec konců ještě třeba John Rawls nebo nějaký z těch současných etiků. Všichni předpokládají, že člověk žije jako autonomní bytost, která jedná s jinými autonomními bytostmi. To je dnes všechno jinak, protože většina z nás polovinu svého bdělého života tráví tím, že chodí do zaměstnání, že funguje v nějakých institucích a tam musí hrát nějaké role, když použiju ten slavný termín Goffmanův. K tomu se dostane později, to bude obsahem poslední části toho kurzu, ale už teď naznačím, o co jde. Když spolu jednají dva lidé, tak oba dva jednají sami za sebe podle svého dobrého uvážení, zacházejí jenom s tím, co jim patří, co je jejich, a nesou za to poměrně silnou odpovědnost. Úplně jinak je na tom zaměstnanec, úředník, poslanec, starosta, soudce, policista a tak dále, kteří všichni nejednají jenom podle svého, ale v zájmu a podle představ svých buď zaměstnavatelů nebo svého úřadu. To znamená, nejednají úplně tak, jak by jednali sami, protože jsou tu od toho, aby dělali nějakou funkci. No, když vezmete kategorický imperativ, jedné jenom podle takové maximy, aby si mohl přát, aby se podle ní řídili všichni. A nebo to zlaté pravidlo, kde je to jednodušší, tak policajt musí dávat lidem pokuty, i když netouží potom, aby někdo jemu dal pokutu. Ten vztah není symetrický. Právě proto, že ten policista, zrovna tak učitel, soudce, starosta a tak dále, je nositel nějaké role a tuhle roli v tom zaměstnání vykonává. Takže právě proto, že žijeme dnes většinou v nějakých institucích, organizacích a tak dále, tak vzniká mnohem složitější postavení, kde nejsme dva vůči sobě v jakési symetrickém postavení, nýbrž žijeme tak, že se musíme řídit nějakými pokyny, jednáme v zájmu své instituce. Jo, představte si, že jste prodavači v obchodě nebo dělníci v továrně, nebo inženýři, nebo něco takového, vždycky musíte brát ohled na tu svoji roli, za kterou jste, řekněme, placeni. Takže to je druhý důvod, proč se na tu oblast musíme, po mém soudu, podívat trošku jinak, možná ji pochopit trošku šířej. Tak. Ten kurz bude rozdělen na takové tři, možná čtyři oddíly. Na začátku se budeme věnovat pojmům. To je taková, to je tak, že ve filozofii nemáme, už jsem řekl, nemáme k dispozici nic jiného než slova. A proto hrozně záleží na tom, jak je používáme. Běžné řeči si ledacos můžeme domyslet. Když mě manželka řekne, přines z kuchyně židli, já tam najdu jenom sedačku, tak vím, že můžu vzít sedačku. Chápu, o co jde a domyslím si to. Když něco napíšete nebo řeknete v přednášce, tak tohle nenastane. Tak proto ten výklad se musí starat o to, aby ty pojmy měly poměrně určitý význam. Oni ty pojmy, které tady budeme potřebovat, nejsou matematické pojmy, že matematické pojmy vznikají definicí. Matematik si může říct, že množina je to a to a je to tak.
My musíme používat slova běžného jazyka, ale musíme se pokoušet jim dát určitější smysl, abychom o nich, abychom jimi něco také řekli. Takže v první části půjde o pojmy. V té druhé části si probereme jaksi tradici etického myšlení. Já jsem si ji rozdělil do takových pěti tematických směrů. Podle toho, jak oni o tom, co máme a nemáme, co je lepší a co je horší, jak o tom uvažovali, z čeho vycházeli a o co se opírali. Takže tam bude, řekněme, jakýsi přehled té tradice, ale ne jako historie, ale jako jakési alternativní pokusy ten etický problém nějak vysvětlit a zdůvodnit, založit na něčem. A v té třetí části půjde právě o jakýsi další pokus, jak k tomu tématu přistoupit. A to bude jednak to, čemu říkám pracovně etika dědictví nebo etika dědice. Stručně řečeno, že člověk nespadl z nebe, ale narodil se do světa, kde přišel do poměrně složitých poměrů, které už tu byly. A my všichni jsme převzali ohromné množství nejenom těch biologických vloh, těch genetických, ale také těch kulturních. No, vemte si jazyk, který mluvíme. Jazyk, který mluvíme, jsme si nevymysleli, a máme všichni to štěstí, že jsme se narodili do společnosti, která takový poměrně vypracovaný a jemně artikulovaný jazyk má. Kdybychom se narodili v nějakém slamu v Jižní Americe, tak se budeme učit mluvit kreolem a budeme s tímhle mít strašný problém, protože kreol je jazyk, který nikdy nikdo nepěstoval. Jo, kreol je taková ta směs mezi angličtinou nebo španělštinou a domorodými jazyky, která se používá pro elementární komunikaci, ale v které je velmi těžké vyjádřit nějaký jemnější, hlubší obsah. A za druhé budeme mluvit právě o tom, jak vypadá to žít a máme, jak to vypadá v té oblasti organizací, institucí, toho života, kde nejednáme sami za sebe a zacházíme s tím, co není naše. Ještě připomenu pro pořádek několik takových základních východisek, takových, řekněme, axiomů, by řekl matematik. Toho, co předpokládáme, abychom vůbec o něčem takovém mohli mluvit. Tak předně musíme předpokládat, že člověku v životě o něco jde. Člověk není jenom nějaký, řekněme, pozorovatel, který tak jaksi sleduje a komentuje, co se děje, ale vždycky mu o něco jde. Člověk totiž, jak říká jiný, tohle je třeba ze Špémana, každý člověk musí svůj život vést. Musí hodnotit, musí se rozhodovat, musí jednat, ať chce nebo nechce. Když se rozhodne nejednat, je to také rozhodnutí. A tohle se musí naučit. Novorozené dítě o tom nemá ani ponětí a dětem trvá dost dlouho, než se naučí, co to znamená hodnotit, co to je lepší, horší, co to je rozhodnout se a co to znamená jednat. Takže člověku v životě o něco jde a člověk má schopnost a podmínky k tomu, aby jednal. To znamená nejenom reagoval. Možná jste se setkali třeba s behavioristickou psychologií, která se snaží, nebo ještě s učením Ivana Petroviče Pavlova, o tom, jak vlastně naše myšlenková činnost je pouhá reakce, podmíněné reflexy. Možná jste to slyšeli. Jo, slintající pes. Jo. Tak jsme naučíme a reagujeme. My jsme přesvědčeni, že nejenom reagujeme, ale můžeme si také vybírat a volit.
Můžeme reagovat tak nebo onak. Nejsme jenom naprogramované automaty, které reagují na nějaké podněty, ale jsme myslící bytosti, které si mohou vybírat, mohou volit, jednat tak nebo onak, případně nijak a tak dále. Za třetí, kolikáte, musíme předpokládat, že člověk vždycky žije ve společnosti. Představa člověka jako úplného solisty, opuštěného někde, kde je sám, ta nedává žádnou možnost o nějaké etice hovořit. My všichni žijeme v nějaké společnosti, závisíme na tisících druhých lidí a z téhle základní situace musíme vycházet. Ne z toho, že já jsem pán světa, ale z toho, že žiju mezi lidmi, s kterými musím všelijak jednat, od kterých něco chci a kteří chtějí něco ode mě a tak dále. Z tohohle všeho nám vychází, že člověk potřebuje svobodu. Potřebuje svobodu a jeden z těch pojmů, které budeme muset velmi pečlivě prozkoumat, je naše představa svobody. Velmi klíčová v té oblasti. Kdybychom byli jenom naprogramované automaty, jenom ti Pavlovovi slintající psi, tak by o žádné etice se nedalo mluvit. Prostě ukázal si mi buřta, tak já sliním, že nemůžu za to. Naučil si mě, že když se zazvoní, tak budu slintat, slintám, sorry. To sice také někdy je naše situace, ano, i my jsme slintající psi v určitých situacích, ale ne vždy. Kromě toho a tam, kde na něčem záleží, tam, kde jsme skutečně lidmi, tam jsme schopni si vybírat, hodnotit, hledat lepší, horší a tak dále. A tedy potřebujeme svobodu, ale musíme si říct, co si pod ní představujeme. A s tou svobodou těsně souvisí neoddělitelně také problém odpovědnosti. Člověk, který jim se rozhodl, že, co já vím, umístí někde bombu, no tak počítá ho s tím, že také třeba ho ta bomba zabije. Prostě člověk, a když ho nezabije, takže bude za to někým volán k odpovědnosti. Tam, kde člověk nereaguje, ale rozhoduje se podle svého vlastního hodnocení a jedná, tam za to, co udělá nebo neudělá, nese také nějakou odpovědnost. To není žádná kabala, že to je jednoduchá věc, ale je to tak. Člověk, který skočí z mostu, se nemůže divit, že se octl ve vodě. Teď si s tím musí nějak poradit. Ale to, co vlastně tomu člověku je možné jeho jednání a nejednání přičítat, to znamená mu ho jakoby přisoudit a zacházet s ním jako s původcem nějakého jednání. Tomu se v češtině říká přičítání. Tak to jsou předpoklady. A teď musím udělat malou poznámku na téma toho právě hodnocení, výběru a volby. Samozřejmě, že člověk velmi často žádnou volbu nemá. Jsou situace, kdy prostě, když uklouznete na ledě, tak jste uklouzli a asi spadnete. Že to není velký prostor pro jednání. Ale zpravidla jsme v situaci, kdy můžeme vybírat, volit si a tedy také hodnotit. Uvidíme hned, že naopak tohle je situace, v které jsme téměř stále. Po celý život téměř vždycky v každé situaci musíme hodnotit, vybírat, volit. Moc hezky tohle říká Aristoteles, říká, že v praktické filozofii neuvažujeme o věcech, které jsou věčně stejné, jako je poměr uhlopříčky ke straně čtverce. Na tom není nic ani dobře, ani špatně, prostě je to tak a nemůže to být jinak. Nemá smysl tady uvažovat o tom, co je stále pravidelné, jako jsou třeba pohyby slunce, ale nemá smysl ani uvažovat o tom, co je čistě nahodilé, jako počasí.
nebo říká Aristoteles, jestli najdeme poklad. Jsou věci, které... Ale budeme uvažovat jenom o tom, říká, co je v naší moci. Jenom v tom, co jakž takž máme v ruce, kde si můžeme vybírat, nemáme jenom jednu možnost, máme jich víc, kde jsou nějaké varianty a nějaké cesty. Tak to je oblast situací, na které má smysl se dívat tím pohledem praktické filozofie. A teď se musíme vyrovnat ještě s jedním takovým poměrně tvrdošíně trvajícím omylem, který si myslí, že člověk především poznává a konstatuje. Ta rozlišení znali už ve starověku, rozlišení mezi konstatováním a hodnocením. Tak se může říct, když řeknu 2 a 2 jsou 4, tak něco konstatuji. A není moc o čem se bavit. Když řeknu, nechci očkovat proti záškrtu, tak vyjadřuji jakési hodnocení. Když si vybírám boty v obchodě, tak samozřejmě hodnotím. Když se rozhodnu jít na přednášku nebo na ní nejít, tak také vykonám jakési hodnocení a na základě toho jednám nebo nejednám. A teď je, protože většina z toho, co jste zatím, s čím jste se zatím asi setkávali, je vlastně založena na nějaké vědě. Většina těch obsahů jsou vědecké obsahy. Tak věda se vyznačuje tím, že se snaží od tohohle hodnocení jakoby odhlédnout. To je starý problém, řekněme, objektivity. Platón ho vyjadřuje tak, že poznávat máme podle té poznávané věci a ne podle našich vlastních zájmů, představ, preferencí a tak dále. A to je pro dobré poznávání skutečně nezbytné. Jenomže když je člověk příliš jaksi odkojen tímhletím nahlížením na věci, tak může vzniknout dojem, může nabít dojmu, že život je právě takovéhle poznávání a konstatování. A David Hume, anglický filozof 18. století, vyslovil takovou větu, že takovou důležitou tezi, že z žádného faktu nemůže plynout žádný závazek. Z žádného jest nemůže plynout nějaké máš. Jedno jsou konstatování, druhé jsou hodnoty. Ukážeme si za chvilku, že to je omyl, ale zůstaňme teď jenom u toho rozdílu mezi tím konstatujícím a hodnotícím. Právě v tom prostoru vědy, když mluvíme tím vědeckým, když jsme v tom vědeckém diskurzu, tak nemluvíme o tom, jestli se nám něco líbí nebo nelíbí, jestli je to lepší nebo horší, ale snažíme se dospět k jistému poznání. Jistému poznání, které ať už je fyzikální, historické, biologické, jakékoliv, tak jako 2 a 2 jsou 4. 2 a 2 jsou 4, tečka, nic víc k tomu není co říct. Když byste vzali toho vědce, ten vědec tohle říká, když je jakoby v úřadě. Ale když přijde domů a děti dělají kravál, tak nebude odkázán na konstatování. Tak bude muset zakročit. A teď si musí rozmyslet, jestli je sfackuje, nebo jestli je pozve na procházku, nebo jestli jim ukáže zábavný film, nebo tak. Prostě něco si musí vymyslet a musí zhodnotit tu situaci a jednat. Jinými slovy, v té situaci nehodnotící jsme jenom zcela výjimečně. A naopak náš běžný, normální život od rána do večera je fakticky život, který stále hodnotí. My si stále vybíráme, co je lepší a co je horší, na co se můžeme vykašlat a na co se nemůžeme vykašlat a tak dále.
A to všechno je založeno na nějakém hodnotovém soudu, který nakonec vede k tomu, že se nějak rozhodneme a jednáme nebo nejednáme. Takže je to tak, že jo, když se malé dítě, když se narodí, tak ještě nic neví o žádné filozofii ani vědě, ale ví, když má hlad, když je počurané, když ho něco zlobí a jedná podle toho. No, ale dítě se naučí, že když má hlad, tak má začít brečet a někdo přijde a něco s tím udělá. Ale nejenom malé děti, i dospělý člověk je vlastně od rána do večera v té situaci, kdy si musí stále klást otázku, co je lepší. Je lepší jet tramvají nebo metrem, je lepší jít pěšky nebo výtahem a tak dále a tak dále. Nemluví o situaci, když přijdete nakupovat do obchodu a koukáte na tom, který karfiol je lepší než ten druhý a tak dále. Takže ta přirozená poloha lidského života je vždycky ta hodnotící. A jenom jaksi pracnou kulturní výchovou, dokonce určitým násilím, se lidé naučí se na to, co zkoumají jako vědci nebo jako odborníci, nedívat těmahle očima. Ale snažit se to vidět jenom tak, jak ono samo o sobě to je. Jeden můj přítel vyprávěl takovou hezkou příhodu. On je lesník a zaváděli ve střední Africe, v Habeši, zaváděli pěstování slovenské limby. To je taková ta horská borovice, která tam pozoruhodně dobře roste. A oni tam přijeli, přivezli pytle těch zrníček, těch jadýrek, učili tam ty místní lidi, jak se to naklíčí na Petriho miskách a tak, jak se to vysazuje. A všechno bezvadně fungovalo, až jednou se oni o víkendu se zajeli, že se vykoupou v moři, a když se večer vrátili, tak zjistili, že všechny Petriho misky jsou prázdné. Jeden z těch laborantů si totiž to zrníčko dal do pusy a zjistil, že je moc dobrý. A tak ty všechny semínka snědly. To je přesně ten konflikt toho přirozeného světa s tím vědeckým. Vědec tam má tam tyhle, má je sledovat, pozorovat, ale nesmí je sníst. Když biolog zkoumá kus tkáně, tak i když by byla by to kousek svíčkový, tak jako ho musí nechat pod mikroskopem, ne, že si z něho udělá biftek. Takže ten, naopak je to ten nehodnotící vědecký objektivní přístup k světu, který se člověk musí učit a má s ním vždycky problém, protože marná sláva, když o něco jde, tak je vždycky v tom nějak zainteresovat. Vždycky by byl radši, aby to bylo tak a ne onak. A z hlediska toho jaksi spolehlivého poznání se tomuhle musí vyhnout. Že? Nemůže promítat i své nálady, zájmy, představy, preference, promítat do toho, co vidí. Takže to není tak, že by hodnocení byla nějaká nadstavba nad tou základnou té objektivity, ale naopak ten objektivistický přístup ke skutečnosti je něco, co se musí pěstovat, je to mimořádný kulturní výkon a vyžaduje si obrovskou disciplínu u těch lidí, kteří ho mají dělat. No, vemte si policajta, že policajt, když je dobře vycvičený, tak po něm házejí kameny a on nemůže házet po těch lidech kameň. On se musí tvářit, jako kdyby se ho to netýkalo a zakročit, až když má, když mu to velitel nařídí. Nemůže se jaksi zařídit podle svých představ. A tedy že ten výběr, volba, hledání cesty se většinou nezakládá na nějakém předchozím hodnocení dobré, špatné, ale vypadá tak, že si člověk vybírá, co je lepší.
důležitá věc, ke které se ještě dostaneme, že to naše hodnocení zpravidla je relativní. My, když si jdeme koupit, už jsem mluvil o tom Carfiolu, no tak vyberete v té bedničce, který je z nich nejlepší a tím to jasné. Nepřemýšlíte o tom, jak je nejlepší Carfiol na světě. Vyberete si z toho, co můžete. A kdykoliv to děláme, tak vždycky porovnáváme s něčím a říkáme si, je lepší tohle nebo tamhle to. A teď ještě víme, že dnes víme, že tuhle, v téhle situaci není jenom člověk, ale je v ní každý živočich. Podle amerického filozofa Hanse Jonase dokonce každý živočich vůbec. Protože každá živá bytost se musí nějak o sebe starat a musí nějak volit a vybírat. Vybírá, volí buňka, rostlina, živočich, člověk. Samozřejmě, že jinak, v jiném rozsahu, ale vždycky tam něco takového je. A tedy se dostáváme k tomu pojmu života, který bude hrát velkou roli. Když řeknu život, tak tím obvykle myslím jednu ze dvou věcí, velmi odlišných. Když řeknu, to jsem v životě neviděl, tak tím myslím svůj vlastní život od narození do smrti, respektive od té chvíle, kdy jsem začal brát rozum, až po tu chvíli, kdy zase o tu schopnost přijdu. Většinou, když řekneme život, tak tím myslíme svoji vlastní individuální zkušenost, svůj vlastní jedinečný život, jako Františka Omáčky. Ale na druhé straně slovo život znamená také souhrn všeho živého. Je to to, co odlišuje živé od neživého. Ty dva pojmy, ty dva významy spolu nějak souvisí. Já jsem živý do té doby, dokud a tak dále. Až nebudu živý, nebudu také mít svůj život. Ale přece musíme rozlišit tyhle dva významy a nás bude zajímat ten druhý. To znamená, musíme si všimnout toho, co to je, co činí živé živým. Jaké jsou základní charakteristiky všeho živého. Já jsem si tady před lety vzal středoškolskou učebnici pana profesora Rosipala a tam jsem našel takových 7 bodů. O těch snad se teď podíváme. Tak to první, čím se všechno živé liší od neživého, je to, že se nějak oddělí ze svého prostředí. Buňka se oddělí buněčnou stěnou, rostlina se oddělí nějakým povrchem, člověk se oddělí pokožkou a tak dále a tak dále. Každý živý organismus je oddělený, nějak oddělený od toho svého okolí a tvoří jakýsi celek. Není velká, nikdo z nás by neměl problém říct, kde, co je vevnitř ve mně a co je venku. Prostě je to pod kůži, je to vevnitř, je to nad kůži, je to venku. No a měli bychom problém, jestli vlasy jsou vevnitř nebo venku třeba, jo, ale to není tak důležité. Takže ten život se vyznačuje tím, že vytváří jakási individua, jakási bytosti, chcete-li, které se vydělují z toho svého prostředí. Ale to vůbec neznamená, že by na tom své prostředí nezáviseli. Právě naopak. Tahle ta věc moc na tom svém okolí nezávisí. Ta tady může ležet půl roku a nic se nestane. Kdybych tady měl obyčejného slimáčka, šnečka, tak ten za 2 dny vyschne a scípne. Podobně jako já, že mě tady někdo zavřel na další dobu, tak ze mě tady zůstane jakási mumie
A jo, prostě živý organismus pořád něco potřebuje. Potřebuje vodu, potřebuje světlo, potřebuje živiny a tak dále. Takže živý organismus, na rozdíl od takovéhle věci, která na tom prostředí moc nezávisí, ten živý organismus je sice z něho oddělený, ale neustále na něm závisí. Když, jo, tak každý, no, on potřebuje jaksi přijímat to, co jsem říkal, potřebuje vyměšovat to, co nepotřebuje, co mu v těle překáží. A tyhle ty výměny jsou součástí toho, že žije. Až tyhle výměny přestanou, tak ten dotyčný organismus přestane žít. Za třetí je u každého živého organismu pozoruhodné, že si sám klade jakési meze. Jo, pěstitelé samozřejmě se snaží vypěstovat co největší krávu třeba, nebo co největšího vepře. Jo. Kdyby prase mohlo být 5 metrů dlouhý, to by bylo prase, že? To by bylo něco, co bychom si ušetřili práce a všeho možného. Kdyby šlo udělat prase, který má 5 metrů, ku podivu to nejde. A děláte, co děláte, prase doroste 2 metry a tím to končí. Podobně jako člověk, že člověk také, a děláte, co děláte, tak vyroste 1,80 m, 1,90 m, výjimečně 2,20 m, ale ten, co naroste příc než 2,20 m, to už je vlastně postižený člověk, protože bude mít strašný problémy s pohybem, ty jeho nožičky jsou příliš tenký a dlouhý na to, aby mohly být pevný. Zkrátka, občas se vyskytnou lidé, kteří narostou 2,50 m, ale musí být na vozejčku, ať se nepostaví na nohy. Každý ten organismus počínaje buňkou až po nejsložitější, jaké známe, má nějakou hranici. A on roste a roste a roste, ale někde se zastaví. A nejenom, že je velmi zvláštní věc, buňky v našem těle, tam se nás to zvlášť týká, mají tuhletu, se takhle umějí jakoby zastavit v patřičném okamžiku, a když to neudělají, tak vzniká to, čemu říkáme rakovinné bujení. Rakovinné bujení znamená, že se ty buňky zblázní a začnou jednak se zvětšovat a jednak se množit jaksi mimo zvyklosti svého prostředí. Utrhnou se ze řetězu a toho člověka zahubí. Protože každý organismus je závislý na svém prostředí, tak musí mít nějakou možnost, jak vnímat tohle své prostředí. Musí mít něco, čemu biologové říkají dráždivost. Jo, to je samozřejmě understatement, že? Když takovýhle přísný biolog by řekl, když si povídáme, tak by řekl, no, vy jste dráždiví. Jo? Tak to by zdaleka nestačilo, že dráždivost, no dobře, ale to, že každý organismus musí mít nějaká čidla, kterými se orientuje ve svém prostředí, je také něco mimořádného. To žádná neživá věc nemá. Jo? Tahle ta tuška se nic takového. Všimněte si, že všechny tyhle rysy jsou něco, co to neživé nemá. Řekl jsem, nemůžeme mít 5-metrový prase, ale 5-metrový motocykl můžeme klidně udělat. Auto může být 50 metrů dlouhý, žádný problém. Už jsem se zmínil o tom, jak se ten živý organismus jako umí sám ovládat. On dokonce má pro každý ten organický druh má nějaký svůj charakteristický tvar, který všichni příslušníci jakž tak dodržují. Díky tomu je možná biologická systematika a dobrý botanik se nesplete, jestli je něco pampeliška
nebo jestřábník. Prostě odliší je od sebe, protože všechny pampelišky jsou si podobné a všechny jestřábníky jsou si taky podobné. Jenom my nevzdělanci to nepoznáme, pač obojí kvete žlutě. Ale jinak každá z nich má nějaký svůj tvar, který udržuje a který dokonce odkáže svým potomkům. A tenhle ten tvar má každý živý organismus nejenom jako prostorový tvar, a zároveň také něco, čemu se dnes říká časový tvar. Možná jste si všimli, že třeba když jste měli přírodopis, tak pokud jste se učili o broucích a o motýlech, tak vás naučili, že ten brouk je nejdřív vajíčko a pak je larva a pak je kukla a pak je hotový brouk nebo motýl. Ty tři, čtyři fáze, jak se tomu říká, nebo facie, se sobě téměř nepodobají. Každá vypadá jinak. A přece každý ten jedinec musí těmihle fázemi projít. Člověk to takhle úplně nemá, respektive tyhle fáze se většinou odehrají ještě před porodem. Člověk také začíná jako vajíčko, jako kastrula a tak dále, jak jste se to asi učili. V jistém období má žábry a tak prostě. Ale každý živý organismus se tedy dá popsat jakousi časovou posloupností stavu nebo tvaru, podob. V botanických učebnicích najdete, že ta kytka se musí nakreslit, jak vypadá, když kvete a jak vypadá, když má plody. To nejde na jedno. A když ji chcete určit, musíte si vzít prostě oba dva případy. Takže no a u člověka třeba to, co je velmi zajímavé, k čemu se ještě vrátíme, člověk má třeba velmi zajímavou takzvanou růstovou křivku. No, my si tak jako představujeme, že člověk narodí se maličký a teď roste, pak přestane růst, no a pak umře. Ale ono to tak úplně není. Když vezmete i takový jednoduchý parametr, jako je tělesná výška, tak průběh té tělesné výšky v čase toho života je velmi složitá křivka, kde chvílema ten jedinec roste rychle, pak třeba neroste, pak zase neroste a tak dále. A během svého života tedy proběhne jakousi trajektorii. A z té trajektorie také plyne, že má nějaké časové omezení. Prostě po určitém počtu hodin, dní, let, ať dělá, co dělá, tak zahyne. Přestane být živý. To už jsem říkal, že člověk může, živočich může jaksi zahynout kdykoliv. Jo? Když mu vpadne cíla na hlavu, tak je dost jedno, jestli jsou mu 3 měsíce nebo je mu 80. Ale i kdyby měl sebelepší podmínky, tak víc než těch 90, 100 let se málo kdo dožije, a když se dožije, tak je to zase chudák. Čili každý ten živý organismus má naprogramovanou jakousi maximální délku své existence, individuální. A to je něco, co na první pohled, když tohle si uvědomíte, tak si říkáte, tak to je přece, jaksi, co to je za patvar? To je přece sebevražedná záležitost. Že? Narodí se zajíc, a má předem spočítáno, že za 2 roky tady už nebude. Jenomže tahle ta jaksi zdánlivě strašně nepříznivá stránka živého je víc než kompenzována tím, že se živé dokáže rozmnožit. A to, že tak biologové zase s tím understatementem říkají reprodukovat. No, kdyby se živé jenom reprodukovalo, tak by se nic nestalo. Jo, když vždycky vykládám na takovém jednoduchém příkladě, když si domů přinesete bláto, tak ho vymetete a je pokoj. A když si domů přinesete nějaké nežádoucí živočichy a necháte je tam, třeba moly, tak se vrátíte z dovolený a prostě z toho šatníku máte letiště. Tam prostě se hemží, ne že se reprodukují, ale oni se rozmnoží, dokud všechny ty žaty nesežerou. Tohle je
jaksi mimořádně významný rys živého, že je schopno se rozmnožit. Člověk, jak si často vidíte, často jsou takové představy, že živý organismus je vlastně jakýsi stroj. S tím začal kdysi Descartes a od té doby se to občas vždycky objeví, že jsou nějaké zákonitosti, ale je to stroj. No ale jak si neznáme stroj, který by tohle uměl, který by na jedné straně měl naprogramováno, jak dlouho tu bude, a na druhé straně byl schopen se rozmnožit. Když to Descartes psal švédské princezně, byla královna v té době, tak mu napsala, že se mu strašně líbí ten výklad, že člověk je vlastně jakýsi hodinový stroj, který prostě se hejbe sám od sebe, protože má natažené pero, ale že ona si neumí představit, že by se dva budíky dali k sobě a narodil by se jí malej budíček. To je tak absurdní, že se člověk lekne. A tohle je jedna z těch podstatných odlišností mezi živým a neživým, že totiž to živé má tu ten vymezený čas a kompenzuje to ne tím, že bude žít 200 let nebo 300 let nebo tak. To jsou zase, že jsou organismy, které žijí staletí, ale jsou to většinou chudáci, že ty stromy, které žijí tisíce let, ty žijí v těch nejnehostinnějších částech světa a žijí jenom každý desátý rok nebo něco takového. Takže to, že ten organismus má nějak stanovenou, ne přesně, ale přece, stanovenou dobu života, je kompenzováno tím, že má schopnost se rozmnožit. A to znamená, že je také schopen zaplnit prostředí, příznivé prostředí, velmi rychle. No, uvedl jsem ty moly. Trošku podobný je, když odjedete na dovolenou, necháte doma chleba na stole nebo čaj v konvici, tak se vrátíte a na tom je taková krásná bílá kožešinka našedlá, který mají ženský mají z toho děs, že to splesnivělo. A říkáte si, kde se to tam vzalo? Že? Kde se tam vzalo? Nikdo ji tam nenasel, nikdo sama od sebe se udělala plíseň. Když si doma uděláte truhlík a do něj nasejete fuksie nebo nějaký jiný kytky, tak můžete vzít jed na to, že to první, co vyleze, není to, co jste tam naseli, ale něco, co tam nikdo nezasel, totiž plevel. Z té hlíny první, co vyleze, je vždycky plevel. A teprve pak možná, když to dobře dopadne, se objeví i to, co jste tam naseli. Takže díky téhle schopnosti ten život je jakýsi všudy přítomný. Možná jste se setkali s tím, když lidé potřebují udržet nějaké prostředí sterilní, to znamená bez života, jak je to strašně složitý. Nejenom v nemocnicích, ale zejména v laboratořích je strašný problém, aby se tam ten život nějak nedostal. Protože třeba, já nevím, když se vyrábějí čipy, tak to vadí, kdyby se tam objevili nějaký nálevníci nebo něco takového. Ta voda, která se tam používá, nesmí v sobě žádný ty potvůrky mít. A tak, ale udržet to jako sterilně je strašně pracný, až ten život je strašně agresivní, jako intruzivní. On se všude dostane a všude se cpe. No a tahle ten zázrak reprodukce, jak si vrcholí v tom, ještě jedna věc, reprodukce je zajímavá s tím, že souvisí s tou neuvěřitelnou schopností všeho živého, totiž opravovat sám sebe. Když se říznete, tak buď si to necháte zašít, nebo si to jenom přelepíte, ale výsledek je pokaždé stejný. Prostě musíte počkat, až to samo sroste. Jo, to tělo je schopné si samo opravit. U člověka je to hodně omezený, že? Ale když si ostříháte vlasy, tak oni dorostou. Tak jako když posekáte na zahradě trávu, tak ona doroste.
nechcípne. Ještěrka, když přijde ovocásek, tak jí doroste. To souvisí s touhletou strategií, s tím, že to živé se jakoby vytváří ze zárodku a roste. A ono je tedy schopno si poradit i s nějakým poškozením, s nějakou poruchou. No a teď, když jsme mluvili o té reprodukci, tak tam nastává i ta jaksi úplně záhadná věc, a to je evoluce. To živé, jak se reprodukuje, tak každá ta reprodukce je příležitost k nějaké větší nebo menší změně. Jo? Tak vyšší živočichové, biologové to neradi slyšejí to slovo, ale vy rozumíte, co chci říct, mají tu vlastnost, že jsou dvojpohlavní, že mají pohlavní dimorfismus. A právě proto, že každý další život je kombinace dvou dospělých v tom genetickém dědictví, tak každý člověk je vlastně jiný, protože ta složitá struktura, kterou zdědí, je kombinací dvou a tedy velmi pravděpodobně jedinečná, tak jako je pak jedinečný ten člověk. A v téhleté, a právě v těch okamžicích reprodukce se je také příležitost k tomu, aby se ten organismus změnil, aby mutoval, adaptoval se a tak dále a tak dále. Takže vidíte, že ten fenomén živého je strašně zajímavý a velmi se podobá tomu, o čem budeme mluvit. Totiž především v tom, že každý ten živý organismus se snaží se udržet naživu a tedy mu o něco jde a tedy musí hodnotit. Ta buňka, která nic nedělá, je taková, je to takový nic, jo, a ještě průhledný, ale ona musí vědět, který věci si dovnitř pustí a který si dovnitř nepustí. A musí vědět, který věci zevnitř musí vyhodit ven, a kdyby si to spletla, tak zahyne. Takže i už ta buňka si musí vybírat mezi tím, co je dobrý a co je špatný. To je samozřejmě trošku antropomorfismus, jaksi lidský pohled na tu věc, ale patřičně zdůvodněn, poněvadž smysl té věci je podobný. Také živočich, každý živočich, chce-li se udržet naživu, tak v rámci svých malých možností musí vybírat a hodnotit. To se v průběhu té evoluce se to mění, takže ty možnosti se strašně rozšiřují. Jo, ta buňka si může vybírat jenom ty jednotlivé jonty nebo ty jednotlivé látky, které si pouští dovnitř a pouští ven, ale rostlina je na tom je špatně, nemůže se ani hnout. A tak aspoň si pampeliška udělá ty padáčky na semenech a když ona sama nemůže se hnout, tak aspoň ty semínka mají doletět co nejdál. Způsobu, jak šíří, jak se rostliny šíří, je tisíc, jeden zajímavější než druhý. A to ještě zdaleka není všechno. Živočich. Zatímco strom v lese, když je hodně sucho, tak si nepomůže. Musí čekat, až zaprší. Zajíc, když je sucho, tak bude běhat, až někde nějakou vodu najde. Když hoří les, tak ty stromy tiše stojí a čekají, až schořejí. Ty zvířata ne, ty utečou. Aby mohli utíkat, musí mít lepší orientaci a tedy musí mít také ty vnímací, ta vnímací čidla nebo smysly, které rostlina tolik nepotřebuje. Nepotřebuje ten živočich, protože se může hýbat. Až po člověka, který samozřejmě ty možnosti má mnohem širší, a o tom budeme vlastně o celou tu dobu mluvit. Tak, jak jsem se trošku zapovídal, ale ještě máme chvilku, myslím, že jo. Teď bych měl probrat ještě ty ostatní rysy a já je tedy řeknu stručněji. Mluvili jsme o živých organismech a říkal jsem, že organismus je celek.
Co se tím myslí, je jasné, když si řeknete, že organismus se nedá rozebrat a zase složit. Na rozdíl od budíku, který zkušený člověk dokáže rozebrat a složit a on zase funguje, tak žížalu nemůžete rozebrat a složit, protože by chcípla. To je, ten život nelze zastavit a znova odstartovat. Když vypnete automobil a nastoupíte znova, tak dáte klíček do zapalování a zase ho nastartujete. Tohle nemůžete udělat žádným živým organismem. Můžete ho zmrazit a tak dále, ale ne na moc dlouho. Ale nemůžete život jakoby zastavit a myslet si, že zítra nebo za rok ho zase spustí. Takže ten organismus má jakousi svoji vnitřní strukturu, má své vazby a souvislosti a fakticky ten organismus není žádná věc, nýbrž je to jakýsi proces. To něco, co se děje od narození až do smrti, od začátku do konce, tam pořád se něco děje a když se to přestane dít, tak ten organismus je mrtvý. Mluvili jsme o tom, že organismus je závislý na tom svém okolí a na té výměně. A zase tady vidíte to, že život znamená ne něco, co je, ale něco, co se děje. Ta výměna musí pořád probíhat. Člověk se jeden den se nají a druhý den zase má hlad. Zase musí jíst. Nedá se to vyřídit tím, že by se najet na celý život. Už jsme mluvili o tom, že ten živý organismus má něco jako autoregulaci. I když je na stole sebe víc jídla, tak prostě v určitý chvíli cítíte, že už je dost a přestanete jíst. S alkoholem to u některých lidí nefunguje a pak to špatně dopadne. Nepoznají, kdy už mají dost. Ale s jídlem to u každého člověka funguje, tu lépe, tu hůře. A zrovna tak ve všech možných ostatních parametrech toho životního dějství, toho procesu. A právě proto, že organismus nejenom roste, ale také se reguluje, sám sebe reguluje, tak na něj můžeme vztáhnout. Německý filozof Martin Heidegger vyslovil takovou krásnou, takové krásné vymezení lidské existence. Říká, člověk je takové bytí, kterému v tomto bytí, o toto bytí jde. Člověk je pobyt, lidská existence je taková, že jí o to jde, že jí o něco jde. O tom, aby pokračovala, aby zůstala naživu. A to ale při vší úctě k Heideggerovi lze říct o každém živém organismu. To není jenom člověk, ale když se podíváte na to, jak se chová zajíc nebo konec konců mol, tak všude najdete tohleto, že těm organismům o něco jde. My se jim nemůžeme podívat do hlavy. Natož pak těm, kteří žádnou hlavu nemají. Ale můžeme z toho, co dělají, můžeme odvodit, že se o něco snaží. Že ta bakterie nebo ty protozoa, ty jednoduchý organismy třeba mají jenom jednu schopnost a to jít za světlem. Jo, tak číkovci se stěhují za světlem. A tak dále. Ale vždycky tam je něco, co jaksi přesahuje jenom Ta tuška je klidná, tý o nic nejde. Když ji tady položím, tak tu bude, a nikdo ji neodnese, tak tu bude za rok stejně. Kdybych tady položil želvu, tak zítra je na druhém konci Prahy, ačkoliv není zrovna rychlá. Takže to živé, tomu živému vždycky o něco jde. A ta autoregulace také ukazuje, že na tohle to, o tomhle uvažoval už Nietzsche,
ale myslel si, že to, co charakterizuje to živé, je ta expanze, to čemu on říká vůle k moci. Jo, ta snaha se prosadit na úkor druhých, prorazit a tak dále. No ale ku podivu, jak ta autoregulace ukazuje, tak tomu tak není. Vedle té vůle k moci je také ta vůle, nevím, ale prostě ten fakt, že ten organismus se někde zastaví. A když se neumí zastavit, tak to pro něj špatně dopadne. Už jsem mluvil o té dráždivosti, což je zase šílený understatement, ale jisté je, že ten organismus potřebuje se nějak orientovat, aby mohl ovlivnit to své prostředí. Když hoří les, no tak zajíc potřebuje oči a potřebuje uši, aby poznal, kudy má utíkat, kam má utíkat. Když slon v poušti hledá vodu, no tak potřebuje mít čuch, aby poznal, kde nějaká voda je. Už jsem mluvil o té omezenosti v čase a o tom časovém tvaru. Že ten organismus se vylíhne, nějak roste, dospívá, stárne, upadá a nakonec zahyne, patří k povaze toho živého. No a už jsem také mluvil o tom, že na tuhletu reprodukci právě může navázat i něco jako evoluce, kterou neumíme, jo, to je dlouhodobý proces, který neumíme jakoby napodobit ve zkumavce. Ale dovedeme ho napodobit, dovedeme ho pozorovat, když se pozoruje dost dlouho, tak se dá zjistit, že ta evoluce probíhá poměrně rychle za určitých okolností a ty živočichové se prostě také mění. No až si tohle všechno dáte dohromady a teď se u každého z těch 7 rysů si řeknete, jak tohle vypadá u člověka. To, že člověk je to individuum, které se odděluje z toho prostředí, takže je nám jasné, co jsem já a co nejsem já. To je stejné. To, že jsme také organismus, je evidentní. Závislost, výměna. Ale už u té autoregulace je to trošku jinak. Že? Člověk má jistě tu fyziologickou autoregulaci, která zastaví růst, když narostete dost velký nebo v určité fázi. Víme dnes, že to fyziologické řízení je strašně složité. To není jenom to, že jste jakoby naprogramovaný, že budete mít modrý oči a černý vlasy a tak, ale zároveň je tam celá řada mechanismů, které se spouštějí a vypínají. Ten genom je konstruován tak, že vedle těch jakoby programových kousků jsou tam také sekvence, které blokují a startují nějaké procesy. A tímhle je dána ta složitá souhra té ontogeneze, toho vzniku jedince a jeho vývoje, která je v tom jaksi připravena. Ale u člověka samozřejmě k téhle autoregulaci musí přibýt také ta autoregulace společenská, která už není naprogramovaná, ale kterou se člověk musí naučit. Uvidíme později zajímavé paralely mezi tím, jak to funguje mezi šimpanzi a mezi vlky nebo mezi mravenci, ale to je u člověka všechno hodně jinak, zejména proto, že člověk je mimořádně sociální bytost. Člověk je společenská bytost do té míry, že vsadil bych se, že nikdo z nás by nepřežil na pustém ostrově. Kdopak z nás umí dneska nejenom ulovit, ale už jenom vykuchat zajíce. Já bych si to netrouf. Já bych tam určitě zahynul, i kdyby se tam zajíci jenom hemžili. Tak my jsme na sobě nesmírně závislí. Všechno, co potřebujeme, nám dělá někdo jiný. Vemte si, co máte na sobě, kam byste přišli, kdybyste si všechno měli dělat sami. Tak
člověk žije mimořádně sociální bytost, a tedy ta jeho autoregulace se musí objevit také v té oblasti společenské, kulturní. A to též se týká také té evoluce, která probíhá zrovna tak v těch formách společnosti, v těch institucích, organizacích, jazycích, systémech kultury, vědy a jenom všeho, kde se také uchovávají osvědčené vzory a proměňují postupně, protože ta kulturní evoluce je mnohem rychlejší než ta biologická a má, jak dnes víme, docela podobné, ale ne stejné zákonitosti. O tom budeme ještě mluvit. Takže já myslím, že jsem tak akorát vyčerpal čas. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na příští podcast.